Litoměřické kino máje, které dlouhodobě patří k nejnavštěvovanějším v České republice, čekají změny a vylepšení. Návštěvníci se tak ještě v průběhu září dočkají například nového projektoru, díky kterému bude na plátno promítaný obraz mnohem kvalitnější. Zážitek z filmu se tak ještě zintenzivní. Kino čeká dlouho chystaná redigitalizace po osmi letech. Tenkrát je došlo ke kompletní výměně technologie, protože se přecházelo z vlastně do té doby filmového pásu na promítání v digitální podobě. takže dostali jsme nový projektor, dostali jsme server, na kterém jsou vlastně všechny ty filmy uloženy, plus 3D systém. Ta technologie již dosluhuje, takže dojde k výměně projektoru, dojde k výměně 3D systému. A dojde k výměně plátna. Díky tomu, že dojde k výměně plátna, tak promítat nebudeme moci a kino bude zavřené od 17. do 22. září. Změnce dočká i populární 3D promítání. Nezbytné brýle se totiž návštěvníci nově musí zakoupit. Stát budou maximálně 30 korun. Zatímco do teďka 3D brýle jim byly zapůjčovány, tak nyní si budou muset ty brýle opatřit. Cena těchto brýlí není nějak extrémně no, závratná, počítáme s tím, že to bude do 30 korun. Brýle jsou prodávány jako jednorázový, nicméně pokud si je přinesou na další film, tak to není nic proti ničemu. Jak se redigitalizace kina máj povedla, můžete posoudit sami. Inovace bude u 2D snímků znatelná okamžitě. Prvním 3D filmem po redigitalizaci bude akční sci-fi thriller Predátor.